tady, tyjo. Přídavek, to nic. O! O! 416-kový štít tady. What the fuck? Pokud si ty a kolega, já teď žiju v Praze, jinak jsem z Moravy. My? Já jsem něco mezi. Mezi Plzní Prahou. U hranic s středočeským krajem. Já jsem spíš západní Čech. A... On je víc na západ, no. Já to mám do Plzně, do Prahy úplně stejně. Stejně v podstatě skoro. Třeba do Prahy to mám opět 10 minut díl. Pokud nepočítáme třeba ty... různý... předělávky na dálnicích. Léčit? Ale tenhle ten má... Oh! Tenhle ten si koupím. Tak. Tohle to prodám. A já mám regenerační štít. Jsem si koupil. To léčí prostě životy. Easy as fuck. A ty tady křičíš pořád na koho? Myslíš si, že jsi vtipnej? Ty předvedu, že nejseš. Jo, tak dobře, tak ti to nepředvedu. Oh. Ty schořel. Konzervované maso z kagu. On chce žrát do skagu? On to bude žrát? Ten je opravdu šílený, ty. What the hell? No dobrý no. Teď se tady hraje tyve na Senshrew, ten Pokémon. A Senslash. Tohle ten si dostal docela dal, tyjo. Běháníčko. Já si dostal kritik, ale jak se pak kryl, ne, borec? Ty tohle ten revolver, to je jiný master. Mu to úplně upadlo, kámo. Pěkně otravný, co si budeme povídat. Oh, ještě dá docela salvu, jak ono to bolí. What the f- OK, tak jo. Hmm.
Ty jsi mi ho zabil, OMG. Don't make me pick you up again. Wow, to je frajer, ty vole. Zmravit, takže to tomu říkáš mrazák nebo mražák? Když už je řeč o Moravě. Na poslední ránu prostě netrefím, víš co? What the fuck? LOL! Nice! Mrazák? Mě hrozně triggeruje, když někdo říká mražák prostě. Já ho nejsem schopný trefit, OMG. Jako první z 10 jsme našli. No. Prostě se zaseknu v pakárně, to je prostě úlet. Dáváš to? Protože já tady mám dva totálně namástrovaný borce. What the fuck? Dobrý. Ze schodů. Jo, vidím. Budu healovat. Pojď do kruhu, asi ne. O! Oh, dostal kritikálek, breč. Breček, jo. Jak mu to pořád dává damage, lol. No? What the fuck? Nám moc nepomůže, no. OK. Ale já to absolutně tohle to nechápu. Ne, to tam byly jenom věci na lodi, to je v pohodě, já myslím, že tam bude jídlo. Boom!
Já to taky moc nemám, já už nemám do revolveru, já jsem to všechno vystřílel. Ježíš, další přiteplenec, ty vole. Já přes ty výbušniny vůbec nevidím. OK. V pohodě. Zkusit skočit z vrchu. Jo, to občas pomáhá, no. Tam je něčím ještě fajtína. Bitch! Zase tady máme claptrapa, co po nás bude chtít, ty. Já pro ty díly jdu, jo. To je kousek. Dost v pohodě. Navíc už je tady vystřílený. Whee! Jak se asi dostanu nahoru? Budem si muset zakoukám zahrát na trochu... Já absolutně tohle to nechápu. Jde to sestřelit nebo to nejde sestřelit? Asi ne. Jaj boha. On je tu brečí. Já to asi vidím, no. Jaj. Tohle jako nic moc, jako. Ne, ne, ty jdi dál a třeba se skočí od tamto, z té tvý strany. Já vím, kudy jsem dostanu. Já to vidím takhle, že se skákne z druhé strany, já to vidím. Já to prostě vidím, víš co? Ta tady z tý, to musíme akorát obejít, no. Pojď, jdu na to. Já se toho nebojím. OK.
Přemýšlím tak, jak si na tom... Já mám do revolveru, easy. It's time to pay! Blood! Strip the flesh! To je, no, ten revolver už není tak silnej, tyjo, na tyhle ty. Nikdy nevím tyhle ty zbraně jak střílet, abych trefiloval headshot, no, když střílíš lehce pod hlavu, tak to pak střílíš do hlavy. Takový různý prostě. Ale já jdu na to. Tak já jdu teda zpátky, ho osvobodit a budeme pokračovat. Doufám, že to tam zvládneš tu chviličku. To vidíš, že se vrátí. Preklír úplně to, to místo. Ale vylepšení inventáře, vidíš to. Please follow me. Please follow me. Follow me, follow me. A máme tu secret. Už jo, jen to tam znič. The box is awaiting your attention. Nice to give resupply. It's like Christmas. No, nic moc, ale zkusím jenom tady tu paintballku, která má krát dva poison. Jsem zvědavej. A kurva. Dělej, kámo. Holy shit. Opravdu flusačka, tyjo. Vůbec nevím, jak mám mířit, abych se trefil, tyjo. Na die, zapomněli ty vole křičet. Granát, pozor! Letí daleko. No! On se prostě od Pink Tulk to vychápeš, to? To je prostě... Kolik jich ještě půjde? Samozřejmě trefil jsem ho jenom jednou, toho borce. Co běží k tobě? VTF?
Dobrý. Oh fuck! Rip štít. Okej, okay, pohodě. Ještě jedno, jo, to je u tebe. Okej. Okay. Tak, máme tady ještě jeden úkol. Ten je samozřejmě druhou stranou, to bude taky dobrý polet. No, uvidíme. Kámo, pojď se podívat. Okay. Ne, to jsou se ty mrtky. Ale ty vole, 2000 expů bavuj. Pohodě. Hej, tady máš to? Silen? Cože? Já ti to pak vyhodím. Hej, proč nemůžu prostě jednoduše dozadu? Jaj no, buglá klávesnice. Ach jo. Žiješ? Jsem musel odpojit, připojit klávesnici. Jsem jen bugla. Okay. What? Jo, on mě na... jak se jde dolů? Ne, on mě tady nahoře. Ha! Má ho tam. Oh. No, tak jsi připravený na další výpravu? No jdem nahoru, jdem akorát na druhou stranu zase. Já mám u sebe vysok... mám 480 štít, jestli chceš. Ale já
mám 416. Počkej, teď ho hodím. A ty jsi dole u šupu. Jo jo. To řeknu, ne? A ty jsi mi taky chtěl něco vyhodit. Jaj, teď jsou ty vylepšení zase. Tady to máš, jo? Tele na sirénu, to prodej. Vidíš, ne? Já jsem ten bojovník. To prodej, to jsou tvý peníze. SMG na 1080 nábojů? Já používám tady to. Tady to. Takže já potřebuju... Opakovačky na 600. Tohle by mohlo být ono. Jo. A... Zvýším si inventář granátu. Mňam! Ještě si můžu něco vylepšit. Mňam. Tak už mám jenom 7000, jdem na to. Pozor, on už vyrazil. Jo, oni vedou dvě cesty a ty ses rozhodl jít horem, jo? On to neprodal, magie. Spodem, jo? Ne, jdu za tebou už. Tak děláš si ze mě prdel. Ty kokos. Tak tady byl nějaký jebaited, ty vole. Oh my god. Jebaited? Yes, jsem spadnul dolů, že jo. Už jsem byl nahoře. No nechtěl bych spadnout.